Ahoj všichni, vítejte v dnešní videu. A dnešní video je otázky na nás dvě. Tak jdeme na to. Takže většina otázek, 99%, bylo na nás o dvě. A pak máme dvě otázky, které jsou sice rozporovné, ale jsou na každou z nás bokem. Takže Ady, jezdila jsi vždy jen na Dykovi? Ne, nejezdila jsem vždycky na Dykovi, jezdila jsem i na Mary, protože Dyk onemocnil, což je ve faktech, když tak se na to podívejte, víc potom mluvím. A tak jsem jezdila chvíli na Mary, pak jsem z Mary hodně špatně spadla a od té doby na Mary moc nejezdím. Spíš vůbec, no, ale jakože někdy, jo. Takže jezdím jakoby stále na Dykovi, ale jezdila jsem i na Mary. Otázka na tebe, Páro. Jezdila jsi pořád jenom na Mary? Nejezdila, 2 měsíce jsem 2.11 jezdila, to jsem začínala na Kodi úplně, to jsem 2 měsíce jezdila na Dykoj, pak jsem jezdila 4 roky a pak jsem se zase vrátila a jezdila jsem zase na Dykoj, jenže pak, jak už říkala Ádě, Dyk bude moc, tak jsem přišla na Mary. Takže Dyko, jsou jen otázky na nás dvě. A první otázka je, jak dlouho se znáte? Známe se 9 let. Úplně skoro přesně. Skoro přesně, v podstatě od první třídy, no. Jo. Další otázka je, kolik vám je? Kdo to chce zjistit sám od sebe, tak může projít náš kanál s videem. A few minutes later. A kdo ještě tu zůstal, tak je nám 15. Co jste si o té druhé mysleli? Tak já jsem se popadně nemyslela vůbec nic, protože první třída, všechno nový. Hlavně bylo to takový jako divný, takže já jsem právě ještě v té době neznala vůbec, takže jakoby nic. Ale druhá třída už byla mnohem lepší. Druhá třída už jo. A teď co mi dáš ty rozhodně? To vlastně, když jsme se první rok znali, jakoby v odvidění to bylo, věděli jsme, že jsme spolužečky, tak vlastně jsme se spolu nebavili nějak extra, v té druhé třídě to pořádně začalo. Takže jakoby, když jsme se poprvé viděli, tak jsme se o té druhé nemysleli vůbec nic. No, takhle. Další otázka je, jestli jsme se pohádali někdy fakt hodně, že jsme se třeba fakt hodně dlouho nebavili. Takhle, tolik jsme se nikdy nepohádali vyloženě, že bychom se spolu dlouho nebavili. To jsme se vždycky snažili nějak bavit, když jsme tuhle měl, nebo není to tak dlouho, to jsme měli takovou krizi, filozofka. Ale za to nemůže ani jedna z nás. To už teďka víme vlastně, proč to tak bylo. Ale bavit se o tom nebudeme. Byl to v podstatě náš jo, problém nebo to a nechceme to zatím asi určitě pošli rozpěta. Já si myslím, že my jsme takový typ, který prostě hádky nesnášejí, takže se snaží jich vyvarovat. Toho Bohdá nebude, aby Pája před hádkou utíkala. Jako já to jsem jakože fakt jako, chápeš, taky ty velký. Takže je to většinou o výměně názoru a jedna z nás vždycky řekne jako, že dobrý, stačí, každé si myslíme to a to a konec a nějak jako zbytečně se nehádá. A to, že třeba dobře jsme třeba na sebe, nevím, jeden den naštvaný, ten druhý den už jsme úplně v pohodě, že jo? Jak dlouho jste se spolu nebavili a proč? Nebavili jsme se spolu 1 celý rok. Volda. Ne, nebavili jsme se spolu 1 celý rok, ale nebylo to kvůli tomu, že jsme byli rozhledaný, nebo to. Prostě jsme, to byl vlastně rok, můj přechod na Gimpl, že jo, a... A já jsem byla ve třídě taková sama, když jsem prostě neměla moc kamarádu, protože Pája byla ta hlavní. A pak po roce jsme si tak nějak řekli, že bychom chodili s Vikinkou a od té doby se bavíme zase úplně normálně. Jinak, když to takhle odbočíme, plánujeme, jde to asi pak až další týden, nebo to. Ale video, kde budeme povídat celý, v podstatě na příběh, jsme se poznali a podobně. To bude zajímavý. To bude zajímavý, no. Další otázka je, jste příbuzné? Mentálně možná, ale biologicky ne. Nejsme, ale jako by je to škoda, abych Paju klidně brala třeba jako za ségru nebo něco takového. Takže další otázka je, jak dlouho jezdíte spolu na koni? Spolu na koni jezdíme 5 až 6 let. Ale jakoby takhle to už je sami, jo, už je to tolik, no. Takhle sami je to rok. Takhle sami je to rok, ale jinak jezdíme 5 až 6 let. Další otázky, že máte kluka? Ne. No. Jako já mám kamarády kluky, jo, takže... Jo, to... ale jako kluka, jako kluka ne. Další otázky, máte kraše? Ne. Teda už ne. Počítám, kolik jich máš.
Jako počkej, co nehry páček, která můžeme vyškrtnout. To nepočítej, to není realistické. Počkej, tak. Já bych měla o tom jednom. Si mám. A všechny tři znáš. Teda ne osobně, ale všechny tři znáš. Co je? Jako oni to nejsou přímo jako kraši, jo, vyloženě. Ale pro případ nouze. To mě to nezajímalo, já totiž o tom úplně nic moc nevím. Jo. Další otázka je, co máte společného a co naopak nemáte společného? Společného rozhodně nemáme školy. Ne, ale mentalitu jo. Mentalitu jo. Jo, a ještě společného nemáme, jakoby, že Hadi má ráda army styl, že jo? Jo, no, no. A já, ne. Já ho nesnažím. Tak to je také rozdílný a co ještě? A asi jakoby i třeba, nevím, hudební vkus, protože já jsem v podstatě schopná poslouchat od country až po heavy metal, úplně všechno. Jo, jo, no. A myslím, že i vkus tím myslím ve filmech a tak. Uh-huh. Ten máme společný. Myslím, že i vkus na něco jiného, ale to je vedlejší. Další otázka je, co vám vadí na té druhé a co vám naopak nevadí, nebo co vám líbí? No. No. Takže. Ne, já nevím. Mě třeba napadě vadí, že se hrozně jako snadno naštve, že to vyloženě fakt, ale pak je to v pohodě. A co se mi napadě líbí, že je to příjemně, když to potřebuji. Co se mi na tobě taky líbí, já nevím, co se mi na tobě nelíbí. Ale jakože, já si myslím, že se ti na tobě nelíbí, že jsem nechápavý člověk. Jo, to je strašný, to je strašný. To já na sebe taky nesnažím, teda. Já a prostě... tak večer, když se v těch, nevím kolik hodin snažím spát, tak píp, píp, aha, ale to zase píp, ráno, píp, já tohleto. 6 hodin, píp, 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 a ježi, ne. O půl šestý. Ještě k tomu. A on mi večer píše v 8 hodin. 8 hodin. Teda v 9. V 10. Když je ale to zajímavý. A další otázka je, kdo je starší? O měsíc. Ano, o měsíc. A já jsem bohužel o měsíc mladší, ale to je jedno. Další otázka, jestli máte sourozence. Jo, mám bratra. Že jsem jedináček. Další otázka je, jestli si o vás někdo myslí, že jste totálně retardní. Určitě jsi učitele. Tak nemohl si jich bylo pár stěžovat. A nevím vůbec proč. Já jsem jen upřímná. No, když je učitel do očí, řeknete, že, jste, že je debil. Jakože mě stačí říct no comment. Další otázka je, jaký je vaše oblíbený sport? Jízda na koni, atletika. Hokej. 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 Atletika. To nemusím to říct. Takže my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zavěte like, odběrný dětní komentář. Zvoneček. A my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.